To je midlane Akali asi. Jako můžu vzít 0% winrate Vex, ty vole, do ní. To je prostě něco, s čem jí smašneš. Já mám plastik, já se zničím, no joke. Hele, Vex není jako, ona je dobrá do ní docela. Akorát přemýšlíme si hrát Electrocute tuhle hru prostě. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Přemýšlím, že bych koupil Leandry tuhle hru. Halamit nemá teleport. A možná klidně i Kraunu. Čeče. Tyjo, Krauna možná nebude bad tady. Když ona jaká, ale bude mít spoustu životů. Já koupím Leandry, ty vole. Jako můžeš, no. Já koupím Leandry, důvody jako klonovej bot tuhle hru. Ale budu já být tebou podle toho, jak se bude vyvíjet ta hra, no. Já půjdu do botu. Ah, oh, shit. Já jsem nedal biskyt. Mám pořád flash podle mě, ale za 3 vteřiny nemám tír. Good job. Taky. Vezmu double knížku, ať mám čas se rozmyslet, jak to budu itemizovat. Merkurky nejsou úplně špatný, ale zas tak velkou value v nich nevidím. Krauna by byla fajn, ale vzhledem k tomu, jakou máme botlane a co máme v jungli, jak nebude mít dost damage podle mě, takže potřebuju přidat. Úrovnový boty jsou zabitý potenciál s Electrocutem, ale možná to nebude úplně na škodu overall v kombinaci s tou Leandry, takže asi bych viděl úrovnový boty a... Adu. Bloku. A to je prohráváme. Ty musím pustit tady Lulu. To nevadí. Každá si vyhlá i ta Lulu, no. Ta Lulu je tady furt, kámo, a tentokrát i s Malphite ultimátkou. Nechybí ti to planer? Je to v pohodě? Nuda na tom topu, co, když tam nikdo není. A můčko, já si dolítnu zpátky. Akorát to Akale teda sebrala 3 kile teďka. Kola ta bude nažraná, kurva. Použila stealth? Teď nemám vůbec nic. A dostane účko každou chvíli. Okay, nice. Bude mít ultimátku, abych ji klidně nabejtil. No, ačko. Kde je Lulu? Tak, dávo ty Lulu. Malinko přehrál, podle mě. To jsem nečekal, sorry. No a v pohodě. Nice. Lulu. Přeřina do účka. Yeah! Nahodil diskotéku. Vampír. Jdu dál. Nice. Kurva, kdybych nehodil diskotéku, ty vole. Chceš pomoct? Chceš celku? Ne, ne, doslova? Víš, že zlý syna se stává zlý syn. Chápeš, ne? Zlý syn ex... Jas. Zabij mě! Myslím ale, že si nemusel jít to Leandry, protože ona ho postaví tata, že jo? Ta Serafín. Ta jsou mi humoresky. Range na účku ještě. Respekt, brácho. Budu tam, budu tam. Aha. I did my best. Té Fioře se furt ztrácí to planer a ona si toho nevšímá, to je obrovský problém. Kdyby dala aspoň ping, nebo řekla, že soupeř má teleport, nebo něco, a no, ona jasný, si žije úplně vlastním světem, no. Vůbec na to nereaguje. Což jako kdyby ona by neměla followovat ty roamy, tohle to je pro nás actually dost dobrý. Jsme tradely, já nevím, kolik to bylo? 3 za 4, něco takový, jo? Ne, no jo, 2 za 4, no.
A máme k tomu jako tu věž, akorát tam nesmí chcípnout, říká. Já to ani nedokázím. Ta Fiora má pak úplně vlastní svět s tou Serafí. Prosím tě, nechcípni tam ještě, ty vole. Hej, jako kdyby ten týpek volkoval jako člověk. Tam pak chcípne, no tak to je neuvěřitelný, ale tohle. Co dělá? Vůbec nerozumím tomu, co ta Serafín dělá, ty vole. To prodal, ne? Teď on nemá ani jeden item. Celou dobu split pushuje, stejně prohrává o 40 CS a pak prostě jenom odevzdá kill. Pučko si nechává vždycky na momenty, až DB, že je mrtvej. To je fakt, vole, nějaký divno člověk. Já se vezmu věž, jo? Kamo, ta Fiora je úplně hrozný. Ale má 4 killy! Drž hubu, ona má lepší score než ty. Tomu nerozumíš, jenom ty jí závidíš. Ty vole. Ona plešla prostě. Můžu tady někoho mít? Můžeš, no. A koho? I ten. No, dobrý, tak ne. Tu Caitlyn, kterou si soluje náš support, protože to většinou supporti v 20. minutě dělaj. Mám flash. Vyšlápl ty trefy. Jo. Pokračuju s tebou, jo? Já mám jump za 2. Mám flash. Oni engageujou mid, engageujou mid. Good, jdeme dál. Co? Jsem tu? Vidíš. Sebral jsi ten kill na topu aspoň. Já jsem úplně vymazal. Nice. Turn the club into a freak show.